CNN Prima News. Vláda hledá každou korunu. Stát každoročně utratí o stovky miliard víc, než jsou jeho příjmy. Ministr financí Zbyněk Stanjura dnes řekl, že se v příštím roce pokusí předložit návrh na snížení deficitu o 70 miliard korun. Mluví o daňových změnách, úpravách systému penzí, ale i škrtech některých státních podpor. Státní kasa zeje prázdnotou. Ministr financí chce v příštím roce otočit kurz a začít šetřit. Slibuje najít 70 miliard korun. To není závazek vlády, to je moje představa, s kterým já vstupuji do těch jednání. Má jít o kombinaci vyšších příjmů a úspor. Daně. Ve hře je zrušení daňových výjimek, například u daně z přidané hodnoty. Že bychom místo tří pásma měli dvě pásma a ještě bychom opravdu probrali položku po položce. Situace je totiž velmi vážná. Česko si půjčuje i na věci, které platit musí. Půjčuje si poprvé v historii na důchody a to obrovskou částku, přes 50 miliard. Státní podpora. Změnit by se mohla například i rodičovská. Pokud máme nejdelší rodičovskou v Evropě, a to ne o týden nebo o dva, tak je to určitě věc, která je k debatě. Mezi další oblasti, na které se chce vláda zaměřit, jsou důchody anebo i počty lidí ve školství, kde jen asi polovinu tvoří učitelé. Je to dobře, že bude šetřit, ale ne zase na úkor lidí, no, aby šetřili. Pro tu velkou většinu to špatné. Zvyšovat daně. Šetří a sami na sobě, jo? Protože už tak mě rozčiluju, že se divím, že lidé, kteří cinkali v 89., že teďka nebudu cinkat vidlama. Podle aktuální prognózy rezortu financí se v příštím roce musíme připravit na růst nezaměstnanosti. Růst o 0,5% bodu znamená, že na úřadech práce přibude zhruba 35 až 40 tisíc nezaměstnaných. I na ty bude vláda potřebovat peníze. Škrtnout stavební spoření nebo podporu u penzijního připojištění, snížit rodičovskou nebo snížit valorizace důchodů, si myslím, že jsou špatné cesty. I někteří ekonomové jsou k plánům ministra Stanjury skeptičtí. Je otázkou, jestli na ně najdou politici odvahu, protože jsou to celkem výrazné škrty, takové už jsme dlouho neviděli. A já se bojím, že nakonec to tak velkými škrty neskončí. Robert Heč a Petra Jaroměřská, CNN Prima News.